Dámy a pánové, naším dalším hostem je Láďa Hruška. Láďa Hruška, kterého možná většina z vás zná, když dělal takovýho, jak se to jmenoval přesně, inspektor. Inspektor vlastně všeho možného. Inspektor všeho možného, bylo to na potraviny, že jo? Hlavně na potraviny. Potraviny, no. My jsme to tady teďko s dámama probírali, nevím, jestli oni o tom věděli, ale vy jste vlastně dělal takovou vždycky reflexi toho, co prodávají zavadné potraviny, prošlý potraviny, že jo? No jasně, tak já jsem tam jezdil vlastně na udání diváků. Jakože oni vám napsali, ať se přijdete podívat. Bylo to vlastně na jistotu, já sázím většinou na jistotu. Na jistotu? A nerad plýtvám časem, tak jsem tam jezdil bojovat za lid. No. A ten váš koncept byl jaký? Můj koncept byl takovej, že jsem chtěl zkoušet recepty k neuvěření. Začalo to těma kůžičkama. Recepty neuvěření? K neuvěření. Jo, k neuvěření. No. Pani Věro, vy jste i ťačka už jako... už vám to přerůstá do všech oborů pomalu. No, mě hned opravila, jako, že blbě slyším. Čili k neuvěření. K neuvěření, tak. To by si nedovolila. Povyšuje, jenom se naučila trošku Facebook. Ale k neuvěření v jakém smyslu? No takže to budou třeba neuvěřitelné suroviny, neuvěřitelný způsob přípravy, nebo... No něco, co se něco, co prostě... nebo co lidi tak moc neznají. Tak, no. A když zmiňujete ty kůžičky, třeba, protože já nejsem dost takový jako znalec toho, ty kůžičky to je co? To ty kuřecí kůžičky je velká dobrota. Tak miluje to každej a já jsem to jen naplnil... Každej neříkejte, ale hodně lidí to má rádo. Hodně lidí to má rádo na tom kuřeti, že jo? Ale tak pro mě bylo zajímavé, že to kuře s kůžičkou se prodává za 90 korun a ta kůžička bez kuře to je 5 korun za celý kilo, že jo? 5 kilo? 5 korun za kilo kůžiček, no. Jo, 5 korun za kilo kůžiček, no, což je asi 50 kůřat, teda. Pak to zdražili teda po ty reportáži. Jo, šli na orbit. A dodnes teda nejsou moc k sehnání, no. To je vyžraný od té reportáže? Je to vy jste z toho udělal state of art. No. Je to nedostatkový zboží, no. Nedostatkový zboží. A i řezníci mě zastavují na ulici a říkají, ty kůžičky, to je super biznis, furt vyprodaný. A pardon, můžu se podívat teda do té vaší kuchařky? Můžete, tohle to je ta druhá, no. Tohle je druhá to, je teď, to vám věnuju, to... Je to jste hodnej, děkuju. Láďa se vrací. To vám věnuji pak s podpisem. No a tak tady už jsou, budete se podepisovat. To je pro samouky, no tak to no, by tak pro samozřejmě. Mě bylo. Ano. Když budete tak laskav, mě to podepište a řekněte mi, co jsou takový podle vás hitový recepty, jako na kterých jsem měl Honzíkovi, soustředit. Honzíkovi nebo? Může to napsat Honzovi, já si to nezdrobňuju. Dobře. Takže dobrou chuť. Děkuju. No a co považujete za takový recept, na který bych se měl soustředit trošku, nebo... Tak mě baví jako recyklovat Děkuju. Potraviny, které bychom normálně vyhodili. To vás baví? No. Neříkejte, to není možné. No co mě baví? Třeba starý chleba? Počkejte, a jak bychom si teda... To bychom si mohli uvařit něco? No určitě. Kůžička. To je kůžička. Ah! Tak vidíte. Já se tady ještě podívám, já jsem si jo, sem tak dával to by se dával nějaký věci. Naplnit, no. Zatím tak si to rozmyslete. Hele, vy jste chtěl ten starý chleba. Naštěstí tady mám kousek. Tak budeme hodně improvizovat. Co? Budeme hodně improvizovat. No kompletně, no tak uvaříte z toho. Hele, starý chleba, jste ho chtěl? No výborně, tak ho na chvíli namočíme, bo nám trošku změkne. Tady jsou hele, šlupky, uděláme to, já nevím, uděláme takovou teď improvizaci. Hele, česnek. Ale pozor, šlupky od brambor zase tak špatný nejsou, jo. České. To vám nevěřím, tohle české není. Čuchněte, čuchněte. No táhne... Říp. Jo. Tadle ta kůžička se docela dá dobře roztáhnout. No takže... to počkejte, já myslím, že budeme vařit, když si tady jako děláme. Já jsem to změnil. Budeme smažit. Tak dobře, to budeme mě nevadí. Smažit. Dobře, tak budeme smažit. A uděláme... Já se ještě podívám, tam ještě něco budu mít.
Jako těch šlupek bych se vůbec nebál, protože tam je spousta těch vitaminů. Hele, tak tady mám gazdovský jogurt. To je místo té smetany. Tak, původně jsem chtěl dělat jako něco na smetany, a pak jsem to změnil. Tak ty hlejte, já udělám kužičkový sushi, jo. No, je taková, teď mě to napadlo, taková česká specialitka. To je krásný. Myslím, že by to i mohlo chutnat. Hele, ten jogurt už je odevřený, takže se no, to dá rovnou. Takže před chvíli jsem byl ve vietnamské restauraci na Závitkách, kde měli něco podobného, takže to jen dáme do ty kůžičky. Jo, takhle, takhle tam dáme mazané. Šty jako nudle. Čekajte, já ještě pro něco dojdu. Běžte, co tam, všechno, ty slupky tam dáme taky. To rajče si rozkrajeme, už nemáte na No a tohle to dáme jako přílohu teda? Tohle to dáme smažit klidně. To je z nějakého krku, jo, to je dobrý, protože... Tím se to jako zaváže. Tím to takhle zaváže. No, je to ozdobný. Buď je to z krku, nebo byla nemocná, no, no ta. Ale... Kdybychom tady měli párátko... Já si podívám, myslím, že tam ještě něco mám. Teď mě napadla ještě taková vychytávka. Že, aby se nám to jako nerozpadlo. Jo, hele, tak to je pecka. Ouško. Čili máme to i na co dá. Tak to je... No, to je paráda úplná. To bude špinárka odvázaná. Tak to je dobrý na chrupavky, na zuby, na kosti a na vlasy. To jsou ouška pro psy. Jak jste přišli? Protože jim to kupuju. A že vy to kupujete psům, to nám lidem nevadí. Si to s Láďou rádi uděláme takže jako... Já, tady máme dokonce to suší s mašličkou. Já bych to dal na tohle. Ne. No a to se nám to musí obdělat nejdřív. No tak to obděláme trošku, aby se nám to zatáhlo. Máme tady přesně tak, máme tady nějaký olej. Hele, ještě, tady mám zbytek. Zbytek. Jo, tak tam už není nic. Tak to nevadí, to... Tam to málo. Hospodinka s tím dělá tohleto, že to takhle jako vymaže. Protáhne, no. Já se pojám, jestli to nevypadlo dovnitř. A to stačí. Takže to můžeme dát zatím takhle smažit. Už nám to hezky jako... No, citron mám ještě. No, nebojte se, Věro, za chvíli budete papat. Pan Hruška si to sní. Tak já, co jsem si vždycky navařil, to jsem si i sněl. No. Na to jsem zvědavá. Tohle vypnu, to nebudem používat, že jo? No. Tohle už bude, ne? Tohle bude za chvilku, už se nám to hezky restuje. No. Já si myslím, že a tady neudělám... ještě dáme návod na nějakým restauracím na specialitu. Hele, tady je hořčice to... Co? Tak to můžeme k tomu, no, tak zase bych se nepouštěl do větších akcí. Jo, to se dá na kraj talíře, no. Ono už tohle možná, hele, zítra možná budou vyprodaný starý chleby, špagety. Hele, ale ty šlupky nic, že bychom dali okolo. Ty šlupky, okolo. Tak jako můžeme to tam dát malinko, jako okolo, no, takový pomfrity, ale jako nemáme dost vole, takže to bude takový jako no jo, málo. Tak byste dal to karaoke semle nebo co. Tak já bych to tak jako obložil trošku. Tak můžeme, jako fakt tím nic neskazíte. No to si myslím, tak taky já trošku vařím, že jo, když už jsem tady, tak. Vaří každý, jenom já ne, tak. Máte nějaký talíř, nebo přece to nebudeme mít no, takhle, jako já teďko nemám hlad. No. Tak pro koho to dělám jako? Láďo, já myslel, že vy jste hladovej, čověče. No tak ještě jsem nic nejet, ale ne. Tak já myslel, že si dáte. No, já to ochutnám, že no, samozřejmě, že mi to ale zajímá, já jsem jel těsně předtím a já mám taky takovou zdravou životosprávu. No to může říkat každé, ne. A tak na to není špatnýho. Ne, ale tam já jsou těstoviny, jsou tam slupky s vitamínama. Ale já vím přesně všechno, co tam je. A... Protože vím přesně, co jsem dával za ingredience. No. Dokonce vím i odkud. No, tak... Dá se říct, že to je co dům dál. Tak určitě. Tak mi to podržíte. Ano. Můžeme to nabídnout lidem. Tak. No, to je paráda. No, super. Jsem si... To já bych tomu ani dal... nenapadlo, že tohle tady vykouzlíme spolu. No, teda. A já bych tomu dal nějaký jako elegantní název ještě. Jako, aby to znělo, jako, jak oni vždycky pak říkají, tohle je šapu, šitý pláva, tak. Tak, že bychom tomu dali... Kůžičkový suši po česku? Takhle, jako lidovku, no. Jo. Takže... Kůžičkový suši po česku. Láďa Hruška!
Děkuji za spolupráci.